Nedáme. No comment. Takový bordel, ty vole. Lidi od kese, od kvásy, ty vole. To jenom natáčí. Budeš na YouTube. Zabíme žirafu. Je tam. Já bych mohl, ale on čím mohl. Tě je debil. On teď se fotí na zem. Dáme šiku na veky. Dvě stříčka. Je tohle, co budeš hodit. Ne, hrmá, ty von. Je to, do toho, víš to. Ne, já.